Hi, zase u dalšího pátu s Mikeem. Dneska je to pát 92. Zase je to můj set, ten nový, to už víte. Je to něco novýho. To já jsem nevěděl, kdo natáčel, to je ten svět. A to se vůbec jako nic, to by je maské, to už víte, to je někdo. Jo, a to je naše stanice, to je Foxy, to je Freddy. Protože jsou asi ty všichni, co byli tady a byli. No, jdu a to je Lev A, v tom já to už znáte, že z těch minulých pátů. Jo, a vozík máme tady. Takže tady máme. Let's go. Je to byl tam na hlu. Tak to bylo dobře. Ty bavě, těch dům. Takhle a vidíte nahoře, jako to ta stanice, nikoho. To ještě není obsazený, ale bude. Ten nikdo se bude vědět. Nevím kdo. Tak jsem mu teď asi dost pomohl s tím. Nevím, kdo tady bude být. Možná i den. Ten tady ještě nebyl. A jak se mohl vidět, tak tam byli všichni. Všichni tam byli. A mě aspoň někdo tady byl. Uvidí na podcast, že není nechtějí na podcast. A někdo by mohl jít, jo. Určitě nemá ověřený. To by mohl být. Otázky by byly asi, ale nevím. No to, aby se se jako chtěli poprát se mnou, tak já. Nebo hrát se mnou, to bylo asi. Si to udělá nějaký video. Jde na roboty, já uvím. Jde do tý a to je dobře, že jde do tý a velký. Že jde jenom udělat i sklep. Budu jde jenom udělat. Zjeď jako zeď. Víte, že stavuje trochu. Mě to hadí. Tak, to je to aspoň docela tak velký. No. Mě by se tady jasně o tom. To vypadá jako... Já už víš, že to je klikšen. Myslím, že to by byl jeden, ne. Mohu, kdyby se tam třeba jeden, nebo to bylo jednoduchý. Já musím aspoň ty, ale. Kdyby byl sensor, tak je... Jaj! Pardon! Musí takhle. O jeden, o jednu... Tu kostku míň... Utržel, myslím, že bude tady. A tak ještě jednu. No a dveře budou. Jo, tak to budou. No a tak už tím dělám. O dva je to, že jo. Kdo si pamatuje můj svět? Ten úplně s těm modama, jsou modla. Někdo modrý tým, fialový tým a různý týmy. Tak já to si udělal úplně si, ale nemám na to teďka modry. Já si ani pamatuju, ani se vzpomínám, jaký to byl modry. Ale vy,
TGI Zedait na Moinsert e nei propri scrivere, no, non so se sono buono a scrivere. Gli dico, find the server online, what is the best online TGI. I put on the chat, you know, options, sneaky, using Churiken, this is my life, Matanoi. I watch I deal. Però Facebook ti ho ok. If you ecco, for tu asses, ok. E no, perché è un boom, su ti show day, lo sei, dai, qua, game. Adesso si sta ok, me, io am. Ecco, vai. Esponenza i dei che mi ho cambiato qui. Ah, un tizio. Se non ti chiama sì, ci tengo solo posti stucchi. Cioè, esistono tanto copie così. Ecco. Mi si ecco ti ho chi sei fuori ma due scenosci io dici così ok Jacopo ci chiede se io sento che cosa sai hai visto mi do descrivi ecco mi sa che in scuola c'è niente do sai cosa sa mi sento per i capacci io chiede. Já jsem k ní něco cítil, ale prostě nej, prostě nikdo, prostě se lidi, že jsem. A jde už říkat, ne, fakt ne, já nejsem všichni lidi, kteří si prostě myslí, že jsem. A i to je celý dopojde, fakt ne, já nevím, co to jsem s mojím YouTubem. Ma non so ci piaci. Ossia, tu so sempre che ho dei 16 a to, che mi dite prima, mi dite quel cacao, mi tipne a te. Dico, se la sei un cacao, se non so ci ok, bru e quel cacao, vabbè. Dico, ho detto, vedi, so se sarai spostato, ti stai. Sen, no, a sentire zenkio te roku, sen po se sreći u srat. Je, ti, he, ti si že tam nesnaš. Se je boudy, ne, nebo je os, vajte. To os, he, oni, oni se tupí, ti si že fakt ty os. No, co jsem ti vás říct, já si nemůžu říct, že... vlastně, jsem ti vidím, a už si takovou jako první, že jo. A já od té doby jsem si myslel, že OK, budu mít stejný obyvatel jako oni, budu mít jako videa a to jsem si všiml, jako myslel, že to budu mít, ale mám v té době těžký, protože to 2016 bylo hodné, že jo, tak těch chvilkách bylo hodnější. Ale potom, až do této roku, se nejdu začal měnit na to, že kopie tam byla, bum, se jí rozmazal. A je to jako kopie jde všude. To je, kdyby ty hudby byly aspoň třeba orchestr, no kopie, jo. No existují hudby, které jsou kopie, ale já píšu tuto názor, že no kopie. A io sì, ok, dato il copyright, non hai il video. Ah. Gli chiedo il senso di giornale, non copyright. Hai tu, è tu copyright. Dice, hai tu vi... Sai copyright tutti, ah, è che... Gli chiedo il piccolo di binti. Dice, ah, è tu, hai copyright, non hai, a tua casa se non hai. Gli dici, ho già non sai copyright, a tua casa non hai. Non so se posso vedere. A slyším důvce, co se mi vydá v pohodě a co mi cení do hlavy a nic u mě už je jako
počátat se některý dny, protože se jenom hodně. Ale hodně, slyšel to skvělá, ty jsou nejhorší. Prostě, ty nemáš nic, jo. A to skvělá jsou nejhorší, ty vám dají, počkej se to tady, jo, ne, až to je peší. Co je už to vypešo? Mně už vypešo, že už můžu tady čet, ale musím se dát já pozor na copyrighty. Na hned si nic z toho, fakt ne. A já to dělám až zítra. Já to teďka nebudu dělat, protože mám už teďka plánu dělat Outlast a jít na DLC Outlastu. Pak mám natáčet auta z dvojku, mám pak auta z trojku. Takže to jsou mé tři plány, co dělám takhle nejdřív. A potom začnu dělat Minecraft, Need for Speedy, taneční videa, pak další videa. Mám toho hodně, plus škola a praxe, protože ne praxe, tak je to jasný, protože tam končím dřív. No a jsem ještě do toho. A tak by to mohli zkrátit o toho hodinu mít, ne? Ok. Tím se to je dům. Myslím, že i den by teď to asi znal. Ale jo. Já jsem si večer jde na gestoj. Nebo tak, kde se vrátí. Tento. Run server. Takže jo, vidíme se ve dalším videu. Zatím. Čus. Tomorrow is so